Promiň. Podrazil si mě prostě. Ale já jsem omylem, mě to střelilo sama. Jo, jasně. Všechno samo. No, zatruj no, si tam. Na ruka má slony asi. Bomba. Vím, že má slony někde pozadí. Tam to spoukaj. Tady už prostě někdo je. Ahoj, Key Rider, omg. Už začíná hrát, jdem na to. Už to začíná. No. Jdem na to, Nanook. You are sheriff. To dobrý sheriff, tak jdu za tebou. Kde jsi? No je, musím mě ochránit. Kde jsi? Nanook. Já nevím, já jsem někde v té dolně, nebo co to je, jak se to jmenuje. Já jsem tady v nějaký laboratoři, tady je green screen. Jo, musím počkat. Jo, je to green screen, ale asi ten nevím, Nanook. Jo, tady. Čau. No a chraň mě. Jo. Ať mě nikdo nezabije, já nevím, kdo je vrah. What the fuck, proč jsem úplně... Není to vrah? Asi ne, jo, ty jsi no, zamává. Mně se to zdá, no, že je to vrah, takže... Co to má takové kartony na zádech, nebo co to je? To máme všichni. Jo? No jo, to máš i ty. A jo, uf. A nějakou krvavou se mi zdálo, že má jako... Tady nějaká holka divná, podezřela, nějaká liška. Sister. Ha! Co píše? Ona napsala něco nějaký... Me voy a vengar uvu. Uvu, jak ji napíšu? Uvu. Ale to já nemůžu napsat uvu? Ale proč to nefunguje ten chat? Proč nemůžu napsat uvu a ona může napsat uvu? Nanuku, hlídáš mě? Chráníš mě? Jo, já jsem si čel jenom proklejný. No nevypadá to, že bys mě chránil. Jo, nebo chrání, že mě děláš. Tak mě ochrání. Jo, je to Nero vlastně. On je na spawnu. Já čekám, že hrajete. Co? Nějako ti to nechce napísat. Eh? To? Proč jsi zabil? Mě to fakt mě to střelilo samo. Proč jsi střelil? Ne, já se ještě pak slibuji, že mě to střelilo samo. Ty jsi mě... Jak ti to mohlo střelit samo? Proč jsi na nuk? Na nuk umřel. Jak ti to mohlo teda jak jsi mě mohlo vystřelit? Jak jsi prostě prostě postřelil? Vysvětli mi to. Já nevím. Proč se vymlouváš na to, že ti to vystřelilo samo? Ty jsi zmáčkl tu spoušť. Vystřelilo mi to samo. A proč jsi zamával teďka? Nevím. Co? Co prosím? Tak to jdu pryč. Jo, ty se mi směješ. Dobře. Ne. Proč mě zastřelil? Já nevím. Jo, ty nevíš. Nevím. Končíme spolu. Ne. Jo, tady ti zatančím, dám ti poslední tanec tady. Ne, prosím, ne. Ty jsem ti říkal, ať mě chráníš a ty jsi mě střelil přímo do hlavy. Ne, ty jsi chladnokrevný zabiják. Ne, prosím. Jdi pryč. Já se budu tančit. Jdu se napít koli. Tuc. No jen přišla nějaká Kelvinka. Ty vole, ale vás jo, to drsně. To je Kelvin Klein. Ahoj. Jsi strašný úchyl, Marku. Proč úchyl? Já jsem ji prostě pozdravil normálně. Kdyby to byl kluk, tak bys ahoj nenapsal. Napsal? Nenapsal. Já jsem přátelský. Ono jo, jasně. Víte to. Marku, odvolej to ahoj, hnedka. Tak to jste ji neviděli. To jdu radši pryč, to jdu radši kam do kouta. Šerif prohrál. Že jsem blbý. To tam mluví tvoje mamka? Ne, to je brácha. Jako brácha má, brácha je holka? Ne, to je brácha, normálně kluk. Co? A proč mluví jak holka? Já nevím, proč mluví. Kolik je týmu bráchovi? Mě se na mě zbravil, já nehrál pravistář. Jak je to říkal? Neříkal jsem nic. Teď hraju Roblox s Raiderem, jestli ho znáš. Znáš, ne, jak říká, nevím, znám dárek lidi, ne? Znáš ho? Těpé, rozdraví tě, Nero. Jo, nebo to těpé, rozdraví tě, Nero. No, tak to jsou takový ty dva youtuberi populární. No, já jsem mluvil. Jdem na to už! Jdem na to. To beru zprávky. Můj taky. Řekni tvému bráchovi, ať drží hubu chvíli. Jo, bych se soustředit. Čau. A kam se mám schovat, nebo co teďka mám dělat? Schovávat nebo brát coiny? Proč mě zabil? No mě taky, idioti. On mě zezadu. Dobrý jsem tu. Úplně rychle prostě. Dobrý jsem mrtvý. Teď co se stalo? Nevím, poslouchal jsem tvýho bráchu a mezi mě řízl někdo pod krkem. Mě taky někdo zabil. No, dobrý, jak... Nevím, protože s náma tačí Kelvinka, který je 9, to radši pryč. Nemám, jo, mám... jo, ona, protože ona mi zapsala, že jde 9.
Aha, tak to je blbý. No my jsme trošku starší, víš, tak je to divný prostě, tak nesmí. Jako může za náma chodit, ale žádný jakože lásky, jo, lásky no, hrátky. Jo, jako Nerod třeba. A Robux Gang. Jo, Robux Gang. Ale má pěkný obličí, jo, to je jedno. Je, tady je ta Robux, další Robux Gang. Ta už je pěknější. To je Lenula. No a má ryda se pláky. A ty kráso, docela a styl. Jo. Hej, Ryzera, už se spolu bavíme. Nebavíme, ty jsi střel do hlavy. Ty jsi poblil. Nepoblil. Ryzere. Jsi přes Lenulkou. Koukej, to je strašně moc vtipný. Wow. No, Victory. Super, a víš, kde tady v to? Marku, podívej se doprava, na no. Tab. A no. Víš, že s náma hraje Nintendo? S náma hraje Nintendo? Mhm. Okej. Okay. Alex Tendo 64. No nevím, proč se kde začal hrát Nintendo Roblox. No tady je Nintendo. Tady sedí prostě. Co teď, co budem dělat? Počkej, tady je Nanook, ten mě zabil, od něj jdu pryč. Ne. Nintendo. Vůbec za mnou nechoď Nanooku. No ne, prostě, budu za mnou chodit. No nebudeš za mnou chodit. Jak si sednu? Ne. Já, když se to zapne, já už si musíš se si sednout, jak si chci sednout. Jsem nevinný, Já taky, nevinná. Já jsem murdr. Jsem nevinný. Ej, co je to murdr? Fuj, jdi pryč, Nanook. Ne, já si prděl. Tak. Jsem vinocen. Dobře. Já jsem nevinný. Tady se, mají sbírat vince nebo něco? Já jsem inno od NT, je to zelení. Tak to si vrah. OK. Oh, tady byl vrah, tady proběhl, já jsem slyšel. A zabil tam někoho. No takže tím pádem jsem to byl asi já, no, když tohle Ryzera jsem drahý já. Ach jo, to je fakt raubíř. Já jsem schovaný ve skříni. Já taky. V bílý skříni, na míru. Jáky, v bílý skříni. Já taky. Tak to je bomba. Akorát je mi vidět ruka, no. Jo, vy jste tady, jo, no tak. Já budu schovaný tady ve skříni. Oh, tady kojina. A další kojina. Kde je konina? No to nevíš, zrovna konina. Oh, to je ta holka, je vrah? S tím pudlem? Ne. Kde je ta pudla? A kde je vrah? Já to slyším, a někdo podřízl. Já taky, teď jsem to slyšel. To byl kousek. Kdo to byl? Nero má potvrzený, že já tam jsem. Jo, Nero to fakt není. Trust me. Ale můžu to být já. Ne, já to nejsem. Takže Nero není vrah. Nero je čistý. Jako trenýrky. Nevím, jestli je Nero čistý. Hahaha, vtípek týdne. Já, byl to dobrý joke. Byl no, byl, strašnej. No, to je ta tvoje cíl, no víme. No, každopádně. Fakt. Kde je pudl? Oh, tady coinu, sakra, jsem bohatý jako Sonic. No, někdo někoho zabil. Já se schovám na záchody, já jsem na záchody. Proč tady probíhá Nanook právě? Kde co, jak? Nice, konečně umřela přítěž a teďka jsme dva tady. Běžel, na hajzlících byl a prostě běžel za mnou a kuchl mě dozvat. Nanooku, vrať se zpátky, buď tady v té místnosti se mnou. Ty jsi tam. Ne, bez tak je to takový ten důvod. Víš, on mě zabil? No, on tě zabil přede mnou, no. Tak jsem asi fakt slepý, no. No to jsi docela slepec. Prostě on tě zabil přímo před mýma očima, chápeš to? A spawnula se u tebe coina, já si ji vezmu. A jdu zase zpátky. A nevíte, kdo byl šerif? Haló? Haló? Ne, já nevím. To černý teda, já byl zmatený zrovna, mě kuchnu prostě. Ale vypadal pro mě jako Nanook. Jo, já jsem nevím, že ten Nanook a to. Ale mě zajímá šerif, ty idioté, ne ten, kdo zabíjí. Jo, šerif, jasně, já nevím. Tam je najlepší den. No nevím, kdo byl šerif. Hvězdicí. Proč? Victory! Real? Ej, okay. Vyhrál jsem. Vyhrál? Nevím. Oh, tady liška! Ne, to je kočka. Já musím být vrah a chtěl všechny pozabíjet. No já chci být vrah, aby vám to prostě natřel. Hlavně Nanooka. Hele, Kaja Bunny tady je nějaká. Kajka Bunny. Ahoj. Jsi fakt kuchy, no, kuchy, no. Tak, hnedka jak nabaluje, hnedka vidí holku, čau. Nabaluje vidíš? To je nějaká drsná ne, aspoň. Píše kluk, co píše jako prostě čau. No, ale je to aspoň drsná holka. No, ale... No, nevím proč Nanook píše jak to, kdyby psal někde na nějakém psacím stroji. Já jsem u televize. Nejhoši, a nej...
Kdo je z vás teda teď mordý? Když jste si to tak přáli. No, ne, proč Raider tady jste nějaký proč model? Proč jsi napsal Raider, nebuď úchyl, já nejsem úchyl. Já nevím, protože tě mám rád. Protože mě máš rád, tak jsem napsal, že jsem úchyl? Jo. Oh my god, já pláčem. Tady šerif. Kde je šerif? To nebyl šerif. Byl to šerif. No, protože mě zastřelil. Protože si myslíš, že jsi vrah? Tak je to idiot, prostě nemě střelil jen tak, prostě. Hej, Raidere. Pomoc! Raidere, chceš něco vidět? Či ne! To je... Pomoc! To nebyl asi šerif, co? O mě... Chápeš to? Nanook byl vrah. Nanook byl vrah? Jo. Ale já tě nezabil, co sám. Nice, je mrtvej Nanook, vyhráli jsme. No koukám, šerif ho zase nevyhrál. Jste zastřelili mě, ale zastřelili Nanooka. Kdybych stihl sebrat tu zbraň a nesebral mi ten blázen, tak jsem mohl zabít Nanooka. No ne, možná píšeš jak na stroji. Kdo se píše tu esej, tu práci? Píšeš referát Nanooku? No, to jsem si stroji prostě jak to. Jsem psal, hele jo, to jsem psal, jo. Co jsi psal, referát? No. A na co referát? Přírodopisu. A na co? No, na Rejnoka nějakýho. Na Rejnoka? No. Tak to je docela bomba, bylo to dobrý, dostal si jedničku aspoň. Jo, protože jsme ho měli z paměti už. Fakt? Jo, mám jedničku. No, protože má ani rolišku. Tady, tady je to, tady je medvídek. Pů? No. Ne, tady, ne, on je vrah. Dobrý se. No, já ji vidím. Kdo? Ne. Raider, pojď, nahoru. Ne, já jsem blbej. Čus. Oba, rychle běží za tebou, jestli ona. On je tady, nahoru pryč. On je tady. Kamu, já nevím kam běží, slyším tady střely z revolveru. Dobrý, utekl jsem ji. No, na mě mi nezastříjej. Jsem schovaný. Na mě bodla. Já jsem schovaný. Ach jo, já už jsem vykuchanej. A kdo tady má zbraň? Hej, hoši, nechci se šerif zabíjí, on jí nezabije, ten šerif. On jí nemohl trefit, no tříl prostě vedle. Mě to nice! Tomu to má zrát, promiň. Podrazil jsi mě prostě. Ale já jsem ověla, mě to střelo samo. Jo, jasně. Všechno samo. No, zatruj si tam. Na ruk tam má slony asi. Bomba. Tam, že má slony někde pozadí. Tam to spoukaj. Ta troubí. Dáme ještě jednu bombovou hru. Dobře. Vstací stroj. Dobrý, hraju s bláznama asi. Já už chci sebrat od někoho zbraň a být hrdina. Já jdu do kuchyně. Já se budu teďka snažit tuhle hru. Prosím. Já se jdu ukryt. Tady nůž a nejde vzít sakra z kuchyně, to je trapný. Nanooku, proč jdeš za mnou? Jej, to seš ty. Schovaný ve skříni. Já se jdu zabít. A proč máš to sklony k sebevraždě, nezabij se. Tím nic nevyřešíš. Klamal jsem tě, chci se za to zabít. Ne, jdem do výtahu spolu. Jo, ale jak podletíme, nebo jak se to může. Nefunguje ten výtah. Rozbil si ho tím, že jsi tam vstoupil. Ty mě nemáš rád. Zradil jsi výtah. Tak to jsem nečekal. Tady jsou nějaký lasery, nebo co to je? Ne, tam už kuchuje, kouze od... Tady jsou lasery, pomoc, já asi... Dobrý, děkaj. Já jsem dostal někam přes lasery, do nějaký, nevím. Jo, to je nějaký studio. No a co já asi? Tady vrahou! Teď ho kuchnu někoho, já jsem slyšel. To je blízko. Jo, tady, já vím, kdo je, taková uličku má. No nechoď za mnou, ne? Má uličku takovou. A Nanook ne. Ale musíte najít zbraň, kde je šerif? Já nevím, já jdu zase do kina. Tak dobrý no, tak jdi do kina. Tam je ten vrah, tam pobíhá. Pojďte do kina. Já nejdu kuchyně na fail. Už jde za mnou. Já jsem v kuchyni. Nanook asi umře. Neumře. Tak to je mi líto, ale. To je mi líto. Já potřebuji zbraň najít. Já mám full coinback. Tak já mu ne, on jde za mnou furt. Jdu hledat zbraň, kašu na to. Hej, on neumí prostě hrát, on mě prostě nedokáže trefit. A už mě trefil. Já jsem to slyšel tu ráno, jak děkuju. Já taky, ale já potřebuju jakože, chápete, zbraň nějakou. Kdo je šerif? Tady je neschopný šerif.
kdo kam zahodil tu zbraň. Nedole byš nějaký týpek? Viktory! No dobrý, ale kdo měl zbraň? Mě zajímá teďka, kdo byl šerif. Byl dobrý šerif, Alonso. Nějaký Alonso z Cabello, co to je za blázna? A nikdy ten byl po druhý, tebe ten, murder. Volám s někým. Nanuku, proč se chlubíš, že s někým voláš? Ne, protože on se ptal, jestli to ne, zavoláme na mesu. Na mesu? Na mesu. Jako na mesu, že? Takhle normálně paříte jako na mesu. No, ani na. Konečně, vlastně. Konečně. Já spíš hraju sám, protože mě... Jste pánové? Asi nerozumím to. Tome, já jsem šerif. Fakt? Jo, ču. Ale to... Co si děláš, prdel? Jsi blbej, já jsem si takhle... No děláš si tady... Ty mě děláš blázny. Děláš si blázny? A já ještě tak hodně víš, co jsem šerif. Ona mě sejmula. No, jo. Na ty marada maky. Vendou. Na ty má ráda frajerka. Máky. Sorry, Ride. Dobře ho dala. Dobře ho dala. Dala mě, no. Bylo jich víc. Jsi best. Prdel, jak Iggy. Jsem rád, že to je serif. Super, že jsi serif. Já nejsem šerif, jo, ale... Tady je vozíček invalidní. A tady je kočka. No někdo někoho píchl. Jo, tady je šerif, tady je ten murder, já běžím pryč. Uměte. Murder, zlišku, nějaká mrtka. To je pramrt. Pramrt. Já jsem tady nějaký... Tady máš! Ven maky! Tady máš ven maky craft. Mě urval uši. Sorry. Tak jde na něco jinýho? Jsi se jí pomstil. Jako byl docela hero, jako hrdina. Potřeba se pomstit ven maky. Neva, jo, dobrý jsme friendi. Tak jdem? Jdem pryč, mějte se krásně, čau.